Krásný den. To je nádhera, co říkáte. Chtěli byste mít u vás doma třeba na zahradě nebo na terase okrasnou dřevinu? Není nic jednoduššího. V dnešním díle našeho pořadu Zahradnická kuchařka se podíváme, jak správně sázet okrasnou dřevinu do nádoby. A jak na to nám prozradí paní Hana Červená ze Zahradnického centra Rašelina Fischer. Dobrý den. Máme tu spoustu věcí, přípravků, pojďme si je představit. Máme zde připraven keramzit, budeme potřebovat substrát na okrasné dřeviny s vermikompostem, dlouhodobě působící hnojivo Hortikote a potom v podstatě lignohumin, rašelinový extrakt s mořskou řasou. Rozhodl jsem se začít sázet okrasnou dřevinu. Jak začnu? Nejprve si vybereme dostatečně velkou nádobu. Poté na dno nádoby umístíme keramzit, drenáž. A drenáž umístíme na dno nádoby 5 až 8 cm silnou vrstvu. Jinak jako laik, co to je drenáž? Drenáž slouží k přebytečnému otoku vody. Aby květina nehnila. Ano, přesně tak. Chápu to dobře. Co následuje? Potom použijeme substrát s vermikompostem na okrasné dřeviny. Vermikompost, nic mi to neříká. Aha, vermikompost je trus žížal, který vlastně obohacuje substrát na okrasné dřeviny a podílí se vlastně na tvorbě živin. Do jaké výšky dám substrát? Podle rostliny jako takové, podle kořenového balu rostliny. Tohle je co za rostlinu? To je buxus, zimostrás a je to stále zelená rostlina, velmi vhodná do nádob. Umístíme rostlinu. Rostlinu opět zasypeme substrátem na okrasné dřeviny a přidáme hnojivo dlouhodobě působící. Hnojivo Hortikote. Dlouhodobě působící znamená co konkrétně? Působící na celou sezónu, na celou vegetaci. Nemusím se tedy starat o to, abych hnojil? Ano, přesně tak, nemusíte se starat, ale zároveň je velmi dobré použít vlastně hnojivo, které doplní výživovou hodnotu té rostliny. A máme tady poslední přípravek, který jsme zatím nepoužili, lignohumin, rašelinový extrakt s mořskou řasou. K čemu se to používá? Je to pomocný přípravek na zakořeňování rostliny a celkově lepší vitalitě rostliny. Jako takových. Jaké je dávkování? Používá se 10 ml na 10 litrů vody, to znamená nalijeme kapičku, je to koncentrace černého čaje, zamícháme a rostlinu zalejeme tímto přípravkem. Čili pojďme to dokončit. Tak a rostlina je zasazená, připravená k dalšímu růstu a k vlastnímu umístění na zahradě. To jsem ani nečekal, že je to vlastně až takhle jednoduché. To můžu být zahradníkem v podstatě i já, ano. Naprostý laik. Ano. Paní Hanko, mockrát vám děkuji. No a my se sejdeme u dalšího dílu Zahradnické kuchařky. Budeme se těšit. Děkujeme.